Nemůžu, že? Huba mi bolí. První a poslední. První a poslední. Červík, kde dneska spíme, no? No, dneska Prava. To je tady zkrátka. Jež mi. Ahoj, jinak ahoj. No comment. Já už radši ani nemluvím. Chce, abych spala tady venku s komárama. Ale když je tu. Prej, že tady bude závětří. Tam je rybníček, takže líheň komárů. A máme tady i vodu. Záchod v lese. Protivnýma komárama venku. Jdeme do hotelu. Za 80 eček. Každá dovolená je stejná. Zase jdu makat. Už to máme jenom kolik? 150 km? My 7. etapu zkrátíme. Říkal to včera. Normální, takové kopce dementní. Oni nevymřeli, protože byli, já nevím co, vyspělí, ale oni umřeli protože chodili soused k sousedovi a na cestě umřel. Jeden, pak druhý, pak třetí. Teď budeme my na řadě. A bude štíhlej. No. Kytko zadarmo. Opravdu nevím, který ocas tady to bere jako MTB. Šulín. Ještě není garda. Přesně tak. Jak to vypadá. Mácháme se, ale... Protože my už nechceme vidět kopečky, viď? Jak to tam je kopec? Tady. 69 metrů. A 69 metrů je kopec. Spálil jsem další kotouš. Ha ha ha.